What music is that I hear? Something to try and make you feel at home. Ahoj, dnes máme tip na tři filmy, které by vás mohly nakopnout, inspirovat a trošku vyprovokovat myšlení směrem k vám. První tip na film je film Vyměřený čas a jinak v angličtině ho najdete jako In Time. Film připadá nebo vypadá trošku jako science fiction, ale přesto všechno, že já nepatřím mezi fanoušky science fiction, tak se mi líbil právě v tom, že tam byla myšlenka, že můžete žít do 25 let a pak umíráte. Prostě ten váš čas vyprší. A vy máte jedinou možnost. Buď si ten čas ukradnete, nebo si ho nějakým způsobem koupíte, anebo ho někoho zdědíte. A co všechno se tam vlastně děje? Zkuste se podívat na film. Je to velmi silná inspirace na to, zamyslet se, jak vůbec nakládáme s tím naším časem. Že se ho opravdu využíváme tak, jak máme. To je první film. Teď mám film číslo 2. Jmenuje se Těžká váha. Je to film z období hospodářské krize, kdy tatínek rodiny, mají dvě malé děti, boxoval, ale pak už ta jeho sláva skončila a tak pracoval někde v docích. V podstatě se dostali až na pomyslné ekonomické dno. No a tím, že byl hodně motivovaný, hodně chtěl směrem tím, že byl hodně motivovaný, měl rád svoji rodinu, tak se úžasně nastartoval a znovu, i když všichni mu nedávali šance, šel do boxu a uspěl. A tady je to krásný příklad toho, jak funguje motivace. Tak, třetí tip. Je to trošku jiný žánr, ale přesto vám ho řeknu. Možná není tak nabitý akčností, ale je to film, kdy je to takový, jako můžete si u toho klidně i něco dělat, je to takový relaxační. A mně se líbil, protože mám ráda herce nebo hlavní představitele a film se jmenuje Stážisti. Je to o tom, jak obchodníci, kteří už nějakou dobu prodávají, obchody jim přestaly fungovat a teď hledají nové uplatnění. Až se dostanou do Google, kde většinou jsou mladí lidé, kteří prostě všechny ty technologie znají a oni jsou vlastně zkušení obchodníci a na druhou stranu vůbec nic netuší o moderních systémech. Jak budou fungovat uvnitř týmu a možná jaké výhody a nevýhody má takový tým, který je složený z různých lidí i věkových kategorií, tak se podívejte na vták. Slyšeli jste moje tři tipy. Budu ráda, když mi napíšete, jaké filmy se líbí vám, který film se vám líbil, který film eventuálně se vám nelíbil. A zatím se budu těšit u dalšího videa. A pokud se vám moje krátké tipy líbí, budu ráda, když se stanete odběratelem. A zatím ahoj!